Fernandezi, jaká je adresa na tomto kusu papíru? Jak zní ta adresa? Kempson. Pan Bernard Kempson. 23. Tudorský dvůr, Watford. Přečetl byste adresu na obálce, pane? Pan Bernard Kempson. 23. Tudorský dvůr, Watford. Srdečně děkuji. Kelinči mi už končí. Zavolí další. Děkuji vám. Děkuji vám, dámy a pánové. A nyní výkon duševní síly již je schopen jen velký Fernandez, vážení přítomní. Dokáže vám, že duševní síly nepůsobí jen od osoby k osobě, ale mnohem dál. Mám zde šestiranný revolver a jeden náboj, slepý ovšem. Dám pistoli a náboj někomu z vás. Ten divák bude tak laskav a vloží náboj do kterékoliv ze šesti komor. Pak vezmu pistoli a namířím na Fernandeze. A Fernandez nám poví, po kolika stisknutích revolver vystřelí. Budete tak laskavá, madame? Děkuji. Jste připraven, Fernandezi? Ano, jsem. Při kterém stisknutí vyjde rána? Výstřel se ozve při třetím. Řek, že mě zabije. Kdo? Kdo to řekl? On. Thank you.
Nemáš sixpence, Jeanie? Redakce? Barryho Jonesa, prosím. To jsi ty, Barry. Tady Jeff. Jeff Randall. Poslyš, mám pro tebe čerstvou senzaci. Volám tě z divadla. Přijde ještě dnes. Ano. Ano. Ano, já ho znám. Já to podívám. Jak dlouho? To prsou? Jo, hned, Matvý. Ne, asi po 3 minutách. Jasně. Ne, já byl poslední, s kým mluvil. Když to vemu, dám ti vědět. Nic tu není. Musíte počkat. Já vám nemohu pomoct. Poslyš, Jeffe, jak byla ta poslední slova? Opravdu nemohu, ano. Věřte mi. Řekl, že mě zabije. Ano, tak. Jo, potom hned zemřel. OK, Jeffe. Díky za tip. Máš to u mě. Hlavně to řekni v účtárně. Dobře, Barry. Brzy nashledanou. Čau. Vydělal jsi na neboštíkovi? Dovol, Jeanie. To ti není hanba vydělávat na mrtvém. Je to lehčí, než vydělávat na živých. Máme zaplatit činži. Měli jsme zůstat jako svědci. To je pravda. Jestli máte nějakou informaci o té vraždě, tak nám ji řekněte. Noviny. Vždyť mě přece znáte. Jsem vám k službě. No vidíte, znám vás a radši bych neznal. Nemusíte mě lichotit, inspektore. Nechte toho, tohle není legrace. A já vím, že ne. Poslyšte, co vám řeknu. Ne, vy poslouchejte. Proč myslíte, že jsme tady? Pomáhat babičkám přes ulici nebo hledat zaběhnuté psy? Jak víte, policie má málo lidí a čeká pomoc od veřejnosti. Naštěstí se všichni nechovají jako vy. Proč jste s tou informací nepřišel k nám? Já vám řeknu, proč, Randle. Protože jste chtěl dostat těch 5 nebo 10 liber od novin. Přišel jsem teď. Ne, nepřišel. Volal jsem vás. Kdybyste nám to byl řekl včera, mohli jsme ho zatknout mnohem dřív. Vy už někoho máte? Ano, zatkli jsme pro vraždu Franka Tausenda alias Abla. Tak proč se zlobíte? Protože jste měl zůstat v divadle, abyste mohl svědčit. Vy jste ovšem musel volat noviny. Já vám něco řeknu, inspektore. Myslím, že se mýlíte. Byl jsem tam. Viděl jsem Abla, když Fernandez umíral. Rozhodně nevypadal jako vrah. Vypadněte. Vraťte se ke svým rozvodům, nebo se rozšilím a nechám si vás tady. Nemá tě rád, viď? No, inspektor. No, je to vzájemné. Ale má pravdu. Prosím tě, mlč. Já se musím živit, Marty. Mám výdaje, platím nájem. Jean je na mě závislá. To je fakt. Tak mi dej pokoj. Ty se o Jeanie bojíš nejvíc. Ty nechceš, aby měla potíže. Marty, já vím, co dělám. Věř mi. Vypátrám, kdo zabil Fernandeze. Abel to nebyl. Kde začneme? No, v divadle. Kde jinde? Promiňte, mladý pane, ale já s nimi taky mluvím skoro každý den. A zvláště s pány. Vy můžete mluvit s Martin? O, vy mu říkáte Martin? Haló, Marti. No, no, no. O, ty jsi hezký chlapeček. No, dostaneš obídek, hezký pápej. No, pojď, Marti, pojď, malý, no, pojď. Ještě jeden? Nenecháte ho chvilku oddychnout. Támhle je. Chci mluvit s ředitelem. Až na vás přijde řada. Sedněte si tam. Co pak děláš? Povídám, co pak děláš, kamaráde? To i ono. Co děláš líp? To nebo ono?
Příteli, na mě nestačíš. Já jsem bavil evropské krále. Mluvíš s talentem. S talentem. Děláš konkurs? Formalita, víš? Tady je tvrdý režim. Když se tvý číslo nelíbí, tak tě zastřelí. A to není všechno. Kdo je první? Prosím. Je to márnice, márnice. Vem si kartu. Řekni mu, že to znáš. To znám. Vážně? Tak mi to ukaž. Vem si kartu. Podívej se. Pozor, Jeffe, podvádí. Srdcová čtyřka. Srdcová čtyřka. Tak prosím, další. To mluví s tebou. Co vy děláte? Čteš myšlenky. Čtu myšlenky. Vlastně ne. Ale ano. Chceš-li něco vypátrat? Tak ano nebo ne? Ano, čtu myšlenky. Hm. Nějaký čtení myšlenek. No tak, Jeffe, do toho. Začni povídat. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám předvedl čtení myšlenek. On je sám. Asi jo, nikdo s ním nebyl. Bez asistenta jsem to ještě neviděl. Mlč, nerůž. Třeba vy, pane. No prosím. Vyndejte si prosím něco z kapsy. To je jedno co. Dopis, peníze, cokoliv. Řidičský průkaz. Je to řidičský průkaz. Teď jej otevřete, prosím, a podívejte se na číslo. Už to číslo víte? Má číslo 21319936. Už vidím obrysy. To číslo je 21319936. A jmenuje se Lenk. Pan Lenk, správně? Jo. To je dobrý. Co dobré, výborné. Zkusím ještě něco. Pozor, Jeffe, on píše. 5 liber na to, že neúhodne. Připraven? Připraven, soustřeďte se prosím i vy. Už to bude. Ano. Ale prohrál jste. 5 liber na to, že uhodne. Jak se jmenujete? Jeff Rendl. Jeff Rendl. Dobrá, počkejte chvíli. Díky. Co myslíš? Nevím, jak to dělám. Je opravdu velmi dobrý. Výborný. Jak jsme dopadli? No, já jsem udělal dojem. Ale ty budeš muset zlepšit vystupování. Nejdřív musím dostat angažmá. Jako ukázka to bylo moc dobré. Díky. Večer to jde líp. A kde jste pracoval? Řekni, že jsi studoval v Indii, ať zírá. Já jsem vlastně studoval v Indii. V Indii? Meditaci, jogu, podobně. Ach, tak. Máte oheň? Ano. Jestli chcete, vezmu vás. Velmi rád. Dobrá, začnete dnes? Prosím. Mary, napište smlouvu. Peníze, Jeffe. Zeptej se, co platí. Pane Lingu, a kolik mi dáte? Já zapomněl, ale myslel jsem tak... To je málo. Vy opravdu čtete myšlenky. Dobrá, dvakrát tolik stačí? Beru. Zbavím. Najdu pro vás nějakou šatnu. Fajn. No, a kolik dostaneme? Co pak já vím? Čtu snad myšlenky? Před pár hodinami jsme se tady dívali na čtenáře myšlenek. Toho zavraždili a teď si na jeho místě ty. To vypadá napínavě. A proč to všechno? Protože si myslím, že Abel není vrah. Že je nevinen. A proč si to myslíš? Viděla jsi přece, jak se díval na mrtvého. Co pak vypadal jako někdo, kdo zavraždil člověka. Zdálo se, že má šok. No to je nápad, Jeffe. Asi to byl někdo z divadla. No právě. Když vypadne Abel, byl v divadle jiný vrah. Někdo se zmocnil pistole a připravil ji. Jenom tak to mohlo udělat. A jenom tady se k ní mohl dostat. Někdo, kdo to zná. Ano. Potřebujem zjistit motiv.
Jeffe, ale jak si s tím poradíš? Jak to s čím? S tím vystoupením. Jo, s tímhle. No, to je domluveno, víš? Ředitel to ví. On si mě najel, abych našel vrah. Ale vždyť... Neměj strach, Jeanne, já ti to pak vysvětlím. A kolik dostanem? Prosím? Honorář. To ještě nevím. Jeff Randall si nedomluvil gáži? Zrovna teď je to trošku obtížné. 5 minut, pane, dnes je tam úplně nabito. Děkuju, děkuju. No, tak já jdu na to. Vážený mistře, sláva vám! Buď opatrný. Jeffe, slib mi, že budeš opatrný. Vždyť mi nic nehrozí. Jak to můžeš vědět? Třeba vraždí jenom čtenáře myšlenek. Dobře se bav. A pak přijď. Ano. Jeffe, znám vás. Dík. 3 minuty, připravte se. Tak co budeš říkat? Já zapomněl. Pojď, Marty, nějak mě začíná bolet břicho. Ahoj, dědo. Dobrý večer. Zlomte vás, pan Randle. Provádíš, člověče. Jsi nervózní. A ty ne. Mě můžou těžko oddělat. Co jsi tady zjistil? Nic zvláštního. Fernandez a Abel spolu dělali asi 6 let. Musíme najít stopu. Možná, že po vystoupení. A proč až po něm? Až tě uvidí na jevišti bez asistenta v publiku. Budou si myslit, že vážně čteš myšlenky. No a? No vrak se ti buď vyhne. Nebo? Střelí. Tak jeden. Dámy a pánové, mám čest představit vám největšího čtenáře myšlenek na světě, Jeffa Randla. Dámy a pánové, slyšeli jste naše zpěváky, viděli tanečnice a smáli se, doufám, s našimi komiky. Ale teď vám chci předvést něco vážnějšího. Předvedu, dámy a pánové, působení lidské myšlenky. Dobře, Jeffe, výborně. Vyšlete prosím vlny svých myšlenek ke mně. A já vám je budu číst. Potřebuji k tomu ovšem vaše plné soustředění. A teď prosím někoho z vás. Jednoho dobrovolníka, prosím. Jenom jednoho. Vy, pane? Tak ne, nevadí. Vy, madam. Máte prosím kabelku? Otevřete ji. A něco z ní vyndejte, ať je to cokoliv. Jeffe si v troubě, schovává to. Vy nejste soustředěná. Dívejte se na tu věc. Je to náušnice, podobná té, co si koupil Jeanne, jenže tahle je zlatá. Myslím, že to mám. Je to náušnice. A je zlatá. A na konci má perlu. Správně? Zvedla byste ji laskavě. Děkuji. Děkuji. Někdo další? Vy, pane. Je to dopis. Adresa pan John Turner, Barnes Road, Ealing. Soustřeďte se na to, co máte v ruce. Je to dopis. A adresa je Barnes Road, Ealing. Děkuji vám.
Jaké je datum na razítku? Datum je nejasné. Ne, datum je 29. Razítko je nejasné. Hele, to je výborný číslo. Ten Randall asi opravdu umí číst myšlenky. Prosím tě. Tak jak to dělá? To nevím. Asi má pomocníka v hledišti. Jestli ano, tak na to musí prodělat. Už probral aspoň třetinu publika. To je výborná věc, Jeffe, řekni mi, jak to děláš. Kdybych ti to prozradil, nebudeš mi věřit. Neříkej, že umíš opravdu číst myšlenky, znám tě už nějaký rok. No, úplně důvěrně, Barry. Pracuju pro vyšší místa. Nejsou si jistí, jestli je Abel vinen nebo ne. Tomu věřím, proto ho Nelson nepředal soudu. Vážně ho nepředal? Ne, pořád ještě hledají tu ženu, co vyměnila náboj, zatím marně. Tak Nelson myslí, že v tom byla ženská. No, zdá se, že Fernandez a Abel měli podivné zvyky. Kdykoliv dělali to číslo ze střelbou, Abel se vždycky postavil na pravou stranu sedmé řady a to nikdy neměnil. Aha, ona to mohla vědět. Dobrý postřeh. Poslyš, já jsem přišel do divadla kvůli té vraždě a najednou tu najdu spolužáka jako čtenáře myšlenek. Jeffe, jestli to rozluštíš, slib mi, že budu první, komu to řekneš a já ti půjdu z cesty. A určitě neřeknu Nelsonovi, kde jsem se to dověděl. Když mu to řekneš, ztratíš pramen informací a já za to dostanu 3 roky. Pojďme. 15 minut, děvčata. Tady je. Ahoj, Jeffe. Ahoj, Barry. A nashledanou. No? Byl jsi prima, Jeffe. Vyrazil jsi mi dech. Jak jsi to dělal? To je moje tajemství. Pojďme, koupím tě vedle šálek čaje. Haló, Marku. Mohu vás seznámit, to je Ginny Hopkirková. Těší mě, dobrý večer. To je Mark, náš režisér. Dáš si ještě čaj? Ne, děkuju, musím už jít. Posaď se, Jim. Děkuju. Vy jste kolegyně? Ne, jen divák. Má ohromný talent. Ano, má. Znáte ho dlouho? Jeffe, jak dlouho tě už znám? Asi 50 let. Už jsi viděl Kima? Představili vás? Ne, těší mě. Ahoj. Kim dělá choreografii, je šéf našeho baletu. Nemusíš mu to říkat, Jeff si to umí přečíst. Zdá se, že vám to vrtá hlavou. Výborný trik. Přijdu na to, určitě. Jestli ano, tak máte můj obdiv. Halo, Jeffe, jak to prosím vás děláte? Se zrcem. Vystupuju vždycky po vás. Ano, když nevypadne číslo, to nebývá často. No. Musíme už jít promluvit. Viděli jste, jak tu zastřelili Fernandeze? Ano, bylo to hrozné. Takový hodný člověk. Hodný člověk? To si myslíš? Zeptej se Glorie, ta by ti mohla vyprávit. Kdo je to Glorie? Gloria Marshallová, zdejší hvězda. Čtenáři myšlenek. Kde pak jsi byl? Na večeři. Kde je Ginny? Odjela. Co pak ty jíš? No ne, Jeffe, ale zvyk je zvyk, jak víš. Strašně rád sedím u stolu. A kde? V Savoji. A s kým pak jsi večeřel? S předsedou vlády. Jsem rád, že jsem vás viděl. A, vy jste ten nový. Osobně. Já vás dnes neviděla. Všichni byli nadšeni. Měl jsem štěstí. Tak ať vám vydrží. Pevně doufám. Když mě nezastřelí. To nebylo vtipné. Snad nezlobíte hvězdy. Jenom vtip. Asi špatný. Gloria je dobrá a má temperament. Poslyšte, jak dobře znala Fernandéze? Byli spolu v divadle. No, tak to nemyslím. Já vím, že ne. Ale já nikdy nedělám klepy. Ani o Glorii. Něco nového? Ano. Ale co, když ho obviní? Je nevinen. Ne, to opravdu nevím. To jsem blázen. Ano,
Já myslím, že máš pravdu. Ne, Rendla neznám. A Hopkirka? Tak ty nevíš, s kým telefonovala. Jeffe, skákal jsem tu jako šílenec. Ani duch přece nemůže být na dvou místech najednou. Musíme se o Fernandezovi dovědět co nejvíc. Jeho boty. Prima číslo, pane Rendle. Líbí se mi všechno, ale lepší než vaše jsem neviděl. Děkuji, Osnauvy. Nesázíte na koníčky? Vy, Osnauvy? To kdybyste uhodnul. Zkoušel jsem to, ale nejde to. Škoda. Našel jsem tyhle boty u mě v šatně. Někdo je tam zapomněl. To budou asi chudáka Fernandeze. Nebo Abla. Uložím je do skladiště k jejich věcem. Díky. Poslyšte, Snauvy, když si dám nějaké věci, uložíte mi je tady. Kde je to skladiště? Dole pod jevištěm. Přineste to a já vám to tam hodím. Tak dobře. Děkuji. Prosím. Vám. No tak, děvčata, připravit se. Viděl někdo Rendla? Já ho viděla před chvílí pít kávu. Možná, že je na finále moc noble. Pojďme, Marku. Jeffe! Tady není. To vidím taky. Najdi ho. Chci vědět, proč nešel na finále. Prosím. Co se stalo? Obrátil jsem se. Potom se na mě všichni sesypali. A víš, kdo to byl? Právě že ne. Než jsem omdlel, viděl jsem ženské nohy. Hezké. Pořád myslíš jenom na to. Našel jsi něco? Jo. Tohle. Co je to? Nevím. Marty, poslouchej. Včera byla na Vindovském úřadě svatba Roneje, známého kouzelníka. Jeho nevěsta, 21-letá Gloria Thompsonová, se podle názoru disc-jockeyů stane velkou hvězdou, až příští měsíc vyjde její první LP deska. Ze kdy to je? Březen 61. A je to z Fernandezova kufru. Ten Roney musí být Fernandez. Gloria Thompsonová bude ta Maršová. Máš pravdu, je to jasně ona. A další zpráva. Gloria Thompsonová a její manžel pan Roney se zúčastnili ohledání mrtvého Petra Miltona. Pan Roney řídil vůz, který 10. června přejel pana Miltona. Pan Roney byl shledán nevinným a případ byl uzavřen verdiktem o náhodné smrti. Drželi v to v tajnosti a svatbu taky. To nebylo moc těžké. Co je to za inzerát? Telino, nejlepší restaurant Belmern. Pojď se podívat Glorii na nohy. Tohle svedu sám, Marty. Ty se podívej po nějaké stopě. Tak co dělal? Kdo a co?
Ah, myslela jsem, že jste někdo jiný. Co chcete? Jdu se vám omluvit. Nevěděl jsem, že Fernandez vám byl tak blízký. Nevím, jak to myslíte. Čeho se bojíte, slečno? Že vám budu číst myšlenky? To je jen pro obecenstvo. Nevěříte mému číslu? Zapomínáte, že jsem byla ženou... Čtenář myšlenek. Kdo jste, pane? Čtenář myšlenek, paní Roniová. Proč jste neřekla policii, kdo byl Fernandez? Protože to bylo jenom formální manželství. Ale přesto byl váš manžel. Nemusím vám odpovídat, pane. A jestli opravdu umíte číst myšlenky, tak víte, že to nebyl milující manžel. Proč jste se nerozvedla? Nechtěl mě pustit. Chtěl, abych trpěla. Ach, už měsíc po svatbě jsem ho našla s jednou zboristkou. To jsem překazila, ale za týden měl jinou. A tak to dělal pořád. Ale stejně nechápu, proč jste se nerozvedla. Jeho číslo mu nikdy moc nevynášelo. Moje desky byly za to úspěšné. Platila jste účty, měla jste důvod k rozvodu. Co na vás věděl? Chtěla jsem být zase svobodná. Chtěla jsem žít. Ale od toho dne, kdy... Od té nehody? Já věděla, že se prozradíme. Kdo mi? Jestli nebudete mluvit, slečno, odsoudí Abela za vraždu, kterou nemá na svědomí. Kdo zabil Fernandeze? Ať je to kdokoliv, bude v tom pokračovat. A vy ho můžete dostat do vězení. Ne, to nechci. Ne, to nechci. Kdo jí zabil? Já nevím, Marty. Nevím. Vůbec nic nevím. Ale měl jsi pravdu. Je v tom... Vlastně byla v tom. Až po ten bílý krk. Našel jsi tu něco? Vůbec nic. Myslíš, že to byly její nohy? Co pak já vím. Ale teď je tu někde dvojnásobný vrah. Hmm. Mysleli si, že jsou oba v bezpečí. Jak mohla být v bezpečí? S vrahem? Správně. Ovšem, když je vrah i milenec, mohla být klidná. Fernandez by ji neopustil. Platila všechno, ale nechtěl jí dát rozvod. Musel na ně vědět nějakou věc. Třeba s tou nehodou. O to jsem mluvil. To se jí moc nelíbilo. Klidně to všechno celou dobu od Fernandeze snášela. Musela mít tedy dobrý důvod ke krytí vraždy. A ten důvod asi byl, že si chtěla někoho vzít. A ten ji přemluvil k vraždě. Jo. Udělat to mohla. Určitě to byla žena, kdo mě praštil. Ty jsi viděl, jak někam telefonovala. A ten náboj dala do pistole taky žena. Přihořívá, Marty, přihořívá. Trpíte samomluvou, Rendle? Děkuji vám, pane Lengu. Říkáte vražda ze žádlivost. Muselo to začít smrti Fernandeze. Byl zavražděn, aby Gloria byla volná. A pak jsem se začal moc vyptávat a dostal odpovědi. Hrozila Gloria a vězeň. No, a vrah se musel rozhodnout. Svobodu nebo Glorii. Tak zvolil svobodu. Proč nezabil vás, když zabil Glorii? Čas, inspektore, čas. Měl jenom pár vteřin. Ona byla svědek nebo komplic, tak musela jít. Já jsem jenom dotěra a bez Glorie jsem v koncích. Má pravdu, on je výborný chlapec, uznejte to. A kde jsou ty výstřižky? On jde po tobě, Jeffe. Snowy mu řekl, že viděl od Glorie vycházet ženu. Nezná ji, ale jednou ji už viděl. Tak šel ke dveřím, zaklepal, bylo ticho, tak vešel dovnitř a vidí tebe. Na podlaze, v bezvědomí. Teď tomu do určité míry rozumím. Ale už se do toho nepleťte. To je všechno. Zůstaňte zatím v divadle. A ještě jedna věc, Rendle. Jak to děláte? Co prosím? Čtení myšlenek. Já to umím. Například volal vás Snowy. A vy víte, že jsem to neudělal, protože vám řekl, že když viděl z pokoje vycházet tu ženu, otevřel dveře a já tam byl v bezvědomí.
No, co podniknem? Já nevím, Marty, něco si vymysli. Poctím praštit a nech to policii. Marty, víš, že rád končím, co jsem začal. A kdo ti to zaplatí? Nikdo. Ale za vystoupení mám přece dost. Hm, to je pravda. Ty, jdu se podívat vedle. Ty se tu zatím potuluj. Možná, že ještě něco objevíš. Hm. Víme, že vrah je v divadle. Jo. A dřív nebo později někdo něco uvidí. Proč myslíš? Není tady moc lidí. Každý každého dobře zná. Síť se zatahuje. Zkusil to dvakrát a pojde dál. Teď už nemá co ztratit. Každý je v nebezpečí. To určitě. Stačí, aby někdo otevřel dveře, uviděl, co nemá a... Jste ji neviděl? Nikdy, ale dobře se tu vyznala. Šlapala tady jako doma. Kdo ke Glorii chodil? Ona se tady s nikým moc nestýkala. Jakoby měla pořád nějak naspěch. Člověk na ní promluvil a ona šla dál. A měla přátele? Ne, ani ne. A co Mark? Jak byl na tom? Řekl bych, že jako ti ostatní. A Kim, ten choreograf? Nebo Ken Woodville? Jo, Ken Woodville, toho nesnesla. S tím se vždycky hádala. No a Kim aranžoval její vystoupení. Ráno spolu ještě zkoušeli. Snouvě, není tam cukr. Prosím. Děkuju. Jaký je teď? Chtělo by to mlíko. Tak si poslušte. Co se děje? Někdo má novou zábavu. Nahoře teď nikdo není. Haló, inspektore? Tady nahoře nikdo není. Poznal jste ji, Randle? Ne, byl to okamžik, hned zmizela. Ale řekl bych, že to mohla být žena. Musí být obratná, když z toho nespadne. Tanečnice. Snowy, co pak je? Uhodila mě do břicha. Kudy utíkala? Já nevím, myslím, že dolů. Jste v pořádku? V pořádku, ano. Teď si ale dám větší pozor. Není mrtvý dlouho. Je to vážné, inspektore. Vraha už nic nezastaví. Děkuji. Tak co, doktore? Vezmu ji do nemocnice. A jak na tom je? Bez vědomí. Bude mít asi pořádný šok, až přijde k sobě. Ale ona ví, kdo je vrah, doktore. Nemůžete něco udělat? Doktore, neumře. Zatím to na život moc nevypadá.
Zavolejte lidi z ambulance, promluvím si s doktorem. Jo. Doktore, buďte tak laskav na okamžik. No konečně. Kde jsi byl? Odpočívat. Celý den jsem běhal. To jsi vybral pravou chvíli. Poslyš, kej vezou pryč. Zůstaň s ní. Jestli bude mluvit, musíš mi to přijít povědět, Marty. Dobře, Jeffe. A co ty? Já jsem tady jako všichni. Pojďte se mnou, potřebuji vaši pomoc. Místo, prosím. Pozor tady, pozor. Dámy a pánové, promiňte, že vás tu držím tak dlouho, ale jak víte, dnes večer došlo v divadle k další vraždě. Víme, že vrah tu dosud je. Naši lidé nepustili nikoho ven, takže s pomocí vás všech, a tady pana Rendla, doufám, že vraha odhalíme v nejkratší době. Říkám s pomocí pana Rendla, protože, jak víte, má dar ponořit se do lidských myšlenek. Prosím všechny za hodinu na jeviště, dámy a pánové. Už je tady? Ano, pane, zrovna ho vedou vchodem pro účinkující. Dobře. A teď, dámy a pánové, budeme rekonstruovat poslední představení Fernandeze a Abla. Rád bych přesně věděl, kde byl každý z vás v době, kdy se stala vražda. Townsende, nebo chcete-li Able, zaujměte své místo nejdříve vy. A vy, Rendle, protože umíte číst myšlenky, zaujměte místo Fernandeze. Chodíte na tuto část vždycky k sedmé řadě, vidíte? Ano, pane. Proč to děláte, Able? Pan Fernandez? Proklid. Proklid? Jo. Víte, když má někdo v pistoli slepý náboj a ví, že je relativně neškodný, může namířit přímo na dotyčný objekt bez strachu, že mu ublíží. V tomto případě měl Able zabít Fernandeze. Věděl, že je v pistoli slepý náboj a namířil na něho. Řekl bych, že když to zkoušeli poprvé, nespalené zbytky slepého náboje přece jenom Fernandeze zasáhly. Takže Able usoudil, že ze sedmé řady je to bezpečnější. Jo. A tím se vracíme k tajemné ženě v sedmé řadě. Ta nabila pistoli tím ostrým nábojem. A náboj jí dal Able. To jde lehce vyměnit, zvlášť jestli to byl zdejší člověk. Dejte mi pistoli. Dva náboje. Děkuju. Jeden náboj dám vám, vy jste Able, máte pistoli. Já si nechám druhý náboj, který ten večer byl ostrý. Je to jasné. Dejte mi pistoli s otevřenou komorou. A jeden náboj. Beru náboj pravou rukou. Ukážu vám ho mezi ukazováčkem a palcem. Nesu ho k pistoli. Při tomto pohybu zakryju svou pravou ruku levicí. A v tomto okamžiku vyměním náboj. Zavřu pistoli a vrátím vám ji, ale původní náboj mám v ruce já. Jestli máte pravdu, a já myslím, že určitě, tak naše žena v publiku je totožná s tou, kterou hledáme v divadle. Začneme s vámi, Marku. Kde jste byl, když padl výstřel? Stál jsem v kulisách. Byl s vámi někdo? Ne, myslím, že ne. Viděl někdo Marka v kulisách? Opravdu tam byl. Viděl jsem ho ze svý boudy. Postavte se tam, Marku. Vy jste byl u sebe, Snowy? Prosím, ano. Tak tam jděte. A dámy, co pak vy? My byli v šatně. A všechny? Ano? Ano, byla zrovna převlíkačka na další výstup. Vraťte se do šatny, prosím. Moment! Kde je choreograf Kim?
kdy mám výstup. Výstup? Jsi v nemocnici, Jeffe? Přijdu později, až budeš sám. Dostali Kima? Jo, mají ho, Jeffe. Teď si odpočiň. Odpočívat může za chvíli, já mám odpolední uzavěrku. Vždyť se sotva probral. To je v pořádku. Jak jsi přišel na Kima? Já nevím, to bylo štěstí. Mě to můžeš klidně prozradit, já Nelsonovi nic neřeknu. Já opravdu nic nevím, Barry. Povídám ti, že to bylo jenom štěstí. Jak se daří, Randle? Když vás vidím mizerně, co pak? No, Kim sedí u nás pěkně v chládku. Už se mi ke všemu přiznal. Seznámil se s Glorií před 3 lety na turné. Zamiloval se a chtěl si ji vzít. Řekla mu, že nemůže, protože už je dávno vdaná. A proč se nedala rozvést? No, v tom byl právě ten háček. Jednou jeli Fernandez a Gloria z divadla v Melbourne. Gloria něco pila a řídila vůz. Zabila přitom člověka. Fernandez toho využil, řekl, že řídil on, přišel k soudu a byl osvobozen. Tak ji dostal tam, kde ji chtěl mít. Teď od něj nemohla. Měl přítel, kolik chtěl, a když mu došly peníze, Gloria jenom podepsala šek. Jo, řekla o tom Kimovi a Kim si myslel, že nahradí Fernandeze. To je všechno? Ještě je v nemocnici Kay, ale ta se uzdraví. To je všechno. Prima, ještě stihnu odpolední vydání. Já přijdu později, Jeffe, až si odpočineš. Jedete do města inspektorem? Ano. Stavte se, až se uzdravíte. To určitě. Papa! Vezmeš si? No, co to máš? Ne, díky. Poobědvám jinde. Mohl si sklidně vzít Marty.